Zdravím všechny, teď jsem chtěl ukázat pro Tomka, který mě požádal, jak udělat vlastní pozadí na DVD menu. Takže si vložíme nějaký video na osu. Sednáky. Tak, nyní si vybereme, otevřeme disk menu a tady můžeme použít, jaké chceme, akorát změníme pozadí. Takže dáme třeba toto. Takže tady máme pozadí. Musíme na něj kliknout. A tady si změníme, když nám otevře editor. Mám otevřený editor, tady je bar skromný setting, takže to je vlastně dvě pozadí, to by mažena. A nyní si najdeme vlastní video na pozadí, co chcete použít. Takže my jsme použili, nebo nám se líbilo toto, což bylo použitý v předešlých konakvích. Takže chytnu toto video a přesunu ho tady, to uvolnilo a dáme ho tady. Máme ho na pozadí. Okay. Pokud chceme změnit text nebo velikost textu, tady to máme anglicky, takže najdeme si tady dole na Play Movie, tady máme text. Takže tady vpravo text setting, dáme tam spustit video. Když chceme změnit velikost, tak můžeme změnit velikost. Dáme třeba 26. Pokud ho chceme posunout, tak vstupneme sem. A můžeme ho spustit video. Výběr scén, zase najdeme na ABC text tady. Dáme výběr scén. A je to OK. Ty tlačítka jsou normálně funkční. To je akorát chvilku trvá, než se to zaktivuje. Spustit video. Ok, už to máme výběr scén. Na to koukám. Je to nezná ještě češtinu. Takže pokud chceme dát výběr scén, tak použijeme zase nějaké menu, co se nám líbí. Tak mně se líbí třeba toto. Vložíme si ho na osu a postup bude stejný. Klikneme na tohleto menu, takže se nám editor, smažeme toto pozadí a dáme si tam vlastní. A toto chytneme a vložíme sem. A tady si zase můžeme upravit text. Napíšeme výběr scén.
Dáme OK. A výběr máme proveden. Zase to chvilku potrvá, než se to zaktualizuje. Takže dáme jedničku. Výběr scén, dáme první. OK. Tady dáme výběr scén dvojku. Třetí. A čtvrtou. Nebudu dělat víc, ale jdete pokračovat dál. Teď máte další projekt, můžete si tam cvakat, kolik chcete. Myslím si, že tady lze ještě... i popsat. Takže teď tady máme chapters 3, tak můžeme napsat... Tady se nám ukáže rybníček, takže místo kapitola 1, kapitola 2, kapitola 3 můžeme si napsat vlastní název, aby to bylo usměrněné. Takže pokud vám video pomohlo, dejte mi like, nebo se staňte odběratelem mého YouTube kanálu, tam bych chtěl podpořit moji tvorbu na www.pinaclestudio.2tvz.cz se dozví víc. Všem děkuji, mějte se, Honza.